Senta, per là. Senta. Co? No nevím. Počkej, ale tak se mě tu dostal trošku, víš, že to... Co vtíká, no? Musím se dostat na tu levou stranu, tak zabírej. No jo, ale tak musíš ty zabrat teď už. Tahaj tam, jdeme tam. No musíš. No. Tak, pojď, jedem. Dobré, počkej. Dobré, dobré, dobré. Ale chystej se, ty. No na závě. Tam se musíme dostat. Tak kde půjdeme? Pravo, levo? Zabírej. A jedem, zabírej, teď. Zaber. Počkej, hop. Dobré, dobré, nebo, dobré. A zabírej. Pojď tam na to, tam zabírej ty, tam jdeme. Tu je sjezdovka, že? Tady. Tak zabereť, jsme na tom, že pracujeme, dělej. No nevím jak ty, ale já jsem pracovala celou dobu. No počkej, tak já se musím kosmeticky zapojit. Ne.
ako víš, ja to umím, ja to udiaľ. Celou dobu. Musíme přijdat. Zvednout padla. Tak otec si... Budeme mať iba takú malú hať, si skočíme, dobre? Takže jo. Pôjdeme tam úplne napravo a pôjdeme pádlo a dopredu, ja to nasmerujem, dobre? Dobre. Tak, raky ste strci do nohy. Tak, zachytnúť sa. Je taká ostrá hrana. Jedeme? Op. Držte. No, dobre. Zaber ty, sa vrčíme. Tady to je takový úsek trošku binec, že? Bo občas vyhodí, z chalupy přijde a jak to, tak to voda zebere. Mama? Tady, počkej, to Povařská Porubka ne, to bylo ještě jedna, si zlepšla, tam je to je... Ta, v té Povařské tu byla, ale ještě potom tam je další, jak to tam je ta sjezdovka, jak se jmenuje, nebo? Jo, jo. Tak jo, jak? Opalisko, jo, opalisko. No tam jsme byli, tam se nejezdí špatně. Jo. Vlastně Závažná Poruba, kde jsme nastupovali a Liptovský Jan, že? Tak nějak to jde. Jako na Liptovský, jo. Jo, jasné.
to je pažitka divoká. Štitlík, krásny. To je hezká dekorace vždycky. Tu na to se dá dát motor, že? Taky. Tam je také kvíto, na to volá, taky deska. Jo, jo. A na to se to... Tak se jdeme za kačicami. Se jdeme za, na kačice? Tak, jdeme na kačice. Přidávají, no, musíme zrychlit, ale mám to, přeletíme ty kameny. Model. Na větvičku, větvička.
ty. To nevadí. Neboj. Počkej. Ještě, ne, paluj. Paluj. Tak se otočíme. Pozemla. Jo, to bylo.